vás připraveno celkem 22 hudebních vystoupení a já vám přeji, abyste si ten dnešní první hudební zážitek se základní uměleckou školou Česká Třebová v tomto roce užili. Thank you.
přítel nebo známej, chceš to přežít, nelež doma vstávej. Jestli chceš dostávat, tak nejdřív dávej. Čas se mění, přijde i ten správný. Život je plátno a já jsem malíř. A štěstí nestojí fakt ani halíř. Čertám na to plátno. Thank you.
Okay.
Floating in.